Evička i já jsme objevili naprosto ideální plenky zajištění suché pokožky. Představujeme nové Pampers Baby Dry. Jako maminka a současně i jako lékařka vidím, že pro štěstí děťátka je důležité, aby mělo suchou pokožku. Nové Pampers Baby Dry jsou naprosto jedinečné. Při použití jiných plenek, které jsme považovali za nejlepší, se Evička budila poněkud rozmrzelá. Ta pokožka byla po rozbalení zapařena. Nové Pampers Baby Dry. Jediné plenky s převratnou vrstvou Baby Dry. Podívejte se, jak rychle se modrá tekutina vsákne do ultravrsty a ta se hned změní v bílou. Je opět suchá. Při použití nových Pampers Baby Dry má Evička ráno po probuzení suchou, hebkou a jemnou pokožku. A teď na plenkách Pampers ušetříte až 14%. Pampers Baby Dry a Pampers Uni. Suší a šťastnější dítě za méně peněz.